Poslanec Josef Zahradník, nyní Josef Zahradníček, pardon, přednese 13. interpelaci, bude interpelovat nepřítomného pana ministra zahraničí Lubomíra Zaorálka ve věci migrace v Itálii. Prosím, pane poslanče. Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážený pane nepřítomný ministře, kolegyně, kolegové, přeji příjemné a dobré odpoledne. Není to tak dávno, co jsme byli svědky toho, jak statisíce migrantů využovalo cestu do Evropy přes Itálii. Nevím a ani netuším, co se stalo, ale již několik týdnů, možná měsíců, není v médiích zmínka o tom, že by Itálie měla problém s uprchlíky, kteří míří do Evropy. Proto se vás ptám, vážený pane ministře, a prosím pravdivě a jednoznačně odpovědět na otázky. Co se stalo, že je v Itálii klid? Jaké ponaučení by si měla vlastní Evropa vzít z přístupu a příkladu italské vlády v péči o uprchlíky, že si ji v tak krátké době podařilo vyřešit tak velký problém na svém území? Děkuji poslancům za pozornost a vám za písemnou odpověď a přeji brzké a rychlé uzdravení. Děkuji vám. Děkuji panu poslanci, kterému bude odpovězeno písemně.